stavba je vlastně založena na spodní betonové konstrukci a navazuje na ní pak dvoupodlažní dřevostavba z CLT panelů, kdy vlastně druhý nadzemní podlaží už je svým způsobem jakoby podkroví. Spodní stavba betonového charakteru je právě z důvodu, řekněme, okolního terénu kvůli vlhkosti, tak abychom vlastně dřevostavbu odsadili od upraveného terénu jako takového. A navazující dřevostavba už pak vlastně je založena nad úrovní právě zeminy, tak aby byla konstrukčně chráněna a je vlastně vystavena do dvou samostatných pater, skotvených do toho spodního betonu. Stavba mě zaujala na první pohled svojí výškou a vlastně svým konceptem v rámci usazení do krajiny, protože zde je opravdu nádherný pohled na Brněnskou přehradu.